takovou mikroesej o tom, jestli jako to, ty lidi, kteří jsou označovaní za blázny, vlastně jenom trošku nevědí něco víc, než vědí ty většinoví lidi, co si jako myslí, že jsou normální. Jmenuje se Relativita bláznoství. Už je to dávno, když žil v jedné útulné jeskyni s lidmi se rozrůstající kmen. Nejmenoval se nijak, protože nikoho nenapadlo ho nějak pojmenovat. Jeho součástí byla i velice zvídavá dívka, říkejme jí třeba Venuše. A celá tahle grupa žila velice spořádaným životem. Užilovili mamuty, ženy sbírali bobule a nikdo si moc nikoho nevšímal. Nikdo zbytečně nevydával žádné skřeky a každý si zkrátka bez keců zastal svou práci. Tak by to snad bylo až dodnes. Nebýt Venušiny zvědavosti. Venuše ráda sbírala plody a bobule, kterých se ostatní ženy bály. Ty pak po večerech v jeskyni tiše žvíkala a čekala na jejich účinky. Když jich snědla dostatečné množství, krásně se jí točila hlava, z ničeho nic se smála každé kosti a v hlavě se jí začaly spojovat různé podivné věci. A protože se jí tyto stavy líbily, užívala tyhle podivné bobule tak dlouho, až už by nebyla schopná chovat se stejně normálně jako ostatní příslušníci tlupy. Zkrátka řečeno, Venuše se stala narkomankou. A jak je známo, každému narkomanovi dříve či později přeskočí. A tak se taky stalo. Venuše začala na zdi jeskyně malovat podivné obrázky, sedávala u ohně a podivně hýkala nebo se snažila ostatní přinutit, aby seděli u ohně s ní a poslouchali ty skřeky. Spojovala skřeky s jinými skřeky, stále na něco ukazovala a vůbec se všelijak snažila podmanit si pozornost tlupy. Ze začátku to tlupu bavilo. Po večerech dokonce sedávali u zbytků mamuta a Venuši pozorovali a smáli se jí. Jenomže Venuše brzy pochopila, že ať se jim snaží sdělit důležitý posun za hranice dosavadního myšlení, oni prostě nejsou schopni chápat. Napadlo jí, že by jim taky namíchala večeři s oněch bobulí. Ale už nevěděla z kolika, nevěděla, jak dlouho je užívala, nevěděla, zda by to na nich dosáhlo stejného účinku a hlavně nevěděla, jestli to, co se stalo jí, je vůbec správné. Co když se doopravdy jenom zbláznila? Toulala se proto sama po pralese, skládala si různé tesklivé písně a zpívala si sama pro sebe. Jednou ale zaslechl její zpěv někdo z jiného kmene a hned ji odtáhl do své jeskyně. Tam se Venuše nestačila divit. Příběh této tlupy byl vykreslený na stěnách jeskyně. Znázorňoval osobu sbírající bobule z podobné rostliny jako ona sama. Tyto bobule se pak pro své účinky staly oblíbenou kratochvílí celého tohoto kmene. Pod jejich vlivem cítili lidé potřebu komunikovat a sdělovat si účinky, až se celý kmen dostal tam, kde teď byla Venuše. Tak buď je celá tahle jeskyně blázinec a já, protože jsem trhala špatné bobule, teď patřím k ním, řekla si, nebo se to všechno mělo stát. Je to správná cesta a jednou přijde doba, kdy i my, mluvící lidé, budeme úplně normální.